světlo, no. Jo, víte co, ne, o tým show jsem nikdy neslyšela. Neslyšela? Ne, neslyšela. Ale to je proto, že jako já ne, v Česku moc nejsou. A tak jako s tím nevím o tým moc. Jako slyšela jsem teďka od druhých lidí, že prej je strašně znám. A moc dobré, moc dobré. Nemám ani poněti, ale doufám, že se mě bude ptát na něco lepšího, než se na to ptají Američani. Jako co mám na snídani a jako co je, jak si... Já nevím, co řekne v češtině, to bude zajímavý, jenom já mluvit česky. Co dělám na to, abych byla tak... Ne, vůbec, no. No tak něco. No pěkná. No, co dělám na to, abych byla tak pěkný? No tak cítím se taková, jak mě být. Můžu anglicky. Trochu, zkuste to. Ok, jak se řekne excited v češtině? Rozrušená. Excited. Excited. Zrušený.